Tenhle Manix doplňuje tu modrou řadu Spiderka z oceli S110V. Pardon, CPM S110V, to je rozdíl. Manix je poměrně velký kousek s daným dvojím uchopem pro mě jako nativ. Bearing lock, ball bearing lock, zakrytej těmahle šoupátkama. Když on tam, asi tam bude kulička. Já jsem Manix s okolností filmoval minulý týden a taky jsem se podivoval, nebo zapomněl jsem se podívat, co to je za ty pojistky, ale oni tomu většinou stejně říkají ball bearing lock. Ačkoliv asi tam bude kulička. Je to ta klasická tradiční fern rukojeť od Spiderka, ale v nádherný modrý barvě. Mám tyhle ty rukojeti Spiderkovský moc rád. Ani ne tak kvůli tomu docela nebo velmi účinně neklouzavýmu efektu, ale hlavně po té designové stránce se mi líbí. Tak už ta řada 110Vček je docela široká. Tohle je vlastně jeden z mála, který má fern rukojeť, jinak to většinou bývá G10.